Kapitán vybíhá nám, jo? Teres. Jako myslíte, že já to umím jako točit, jo? Čau. Super, utíkej, utíkej. Ty říkáš pust? Dobré. Já vím. Maťo, vydrž, až doběhne. Pusť. Jej. Ty si on nepustil ten konec jeden. No. Dáš proudnici za čáru. Míšo, co tam děláš, prosím tě? Já to neumím točit. Zapoj a za čáru. Tak. Maki. Teď to mám